Kdyby mi někdo před rokem řekl, že opustím Brno a skončím v malé vesnici na konci světa, smála bych se mu do očí. Ale teď tu sedím. V kuchyni starého domu, s praskajícími trámy nad hlavou, a dívám se na muže, kterému jsem říkala Tchán, ale v posledních dnech už ho v hlavě oslovuju jinak. Všechno to začalo, když Vít ztratil práci. Pracoval jako tesař na stavbě v Blansku, ale po 3 měsících bez zakázek jsme si už nemohli dovolit nájem v našem dvoupokojovém bytě. Já se snažila přivydělat, pekla jsem domácí buchty, prodávala šperky přes internet, ale to byly jen drobné. A Vít? Ten den za dnem seděl v teplákách u televize, se sluchátky v uších, jako by se svět kolem něj rozplynul. Nakonec nezbylo nic jiného, než zavolat jeho otci. Jan Procházka, bývalý strojník, vdovec, žil sám v domě u lesa poblíž městečka Velké Opatovice. Pamatuju si ten den, kdy jsme přijeli. Byl chladný dubnový večer, déšť bubnoval na střechu auta a moje duše byla těžká jako zavazadla, která jsme vlekli s sebou. Ale Jan nás přivítal s překvapivým klidem. Měl na sobě staré manšestráky, kostkovanou košili a huňaté domácí bačkory. Když se usmál, ve tváři se mu objevily hluboké vrásky, ale oči měl živé, přímé. Pojďte dál, řekl jen, bez otázek, bez výčitek. A my vešli. Dům voněl dřevem, kmínem a kvasnicemi. Dostali jsme pokoj v patře jednoduchý, s nízkým stropem, skříní z dob komunismu a postelí, která vrzala při každém pohybu. Vít se rychle uvelebil a znovu splynul s gaučem. Já, jak jsem měla ve zvyku, nemohla jen tak sedět. Pomáhala jsem Janovi v kuchyni, zametala dvůr, myla okna, dokonce jsem začala znovu péct. A právě při těch společných chvílích se začalo něco měnit. On byl jiný než Vít. Pozorný, tichý, ale přítomný. Jeho ruce byly silné, ale pohyby jemné. Když mi podával utěrku, prsty se na okamžik dotkly mých. Jakoby se ten dotek zasekl někde pod kůží. Neuhnula jsem. Jedno ráno jsem si oblékla světle modré domácí šaty se vzorem lučního kvítí. Byly jednoduché, ale dobře střižené. Stáhla jsem pas úzkým hnědým páskem a stáhla vlasy do nízkého culíku. Když jsem vyšla na dvůr, Jan opravoval staré kolo. Zvedl oči a na moment se zarazil. Byl to pohled, jaký muže dává ženě, nesnaše. A já? Zrudla jsem. Ale neuhnula. Začali jsme spolu jezdit na trh do Boskovic. Já pekla koláče, on řídil jeho starý žlutý favorit. V autě bylo ticho, občasné pohledy do zrcátka. Cítila jsem, jak se napětí mezi námi zahušťuje. Jeden den, když jsme jeli po hrbolaté cestě a košík s pečivem mi zavrávoral na klíně, natáhl ruku, aby ho podržel. Jeho dlaň se na vteřinu dotkla mého stehna. A nezmizela hned. Cítila jsem teplo jeho dlaně přes tenkou látku, jako by to bylo něco zakázaného. Možná to byl jen reflex. Možná ne. Na trhu se vždy držel zpátky, ale jeho pohled na mě, jak prodávám, jak se usmívám, jak si stahuju rukáv, ten pohled jsem cítila na kůži. Byl to pohled muže, který si začíná uvědomovat, že žena vedle něj není jen členem rodiny. A já jsem to přijímala. Začínalo léto. Dny se prodlužovaly, slunce hřálo i večer a v domě Procházkových bylo stále víc těžkého ticha. Vít vstával kolem poledne, přešlapoval mezi ledničkou a pohovkou, emručel na každé slovo. Už jsme spolu téměř nemluvili. A když už, byly to jen praktické věty o chlebu, koši nebo prášku na praní. Naopak s Janem jsem trávila čím dál víc času. Pomáhala jsem mu v zahradě, podávala nářadí, nosila vodu. On mě učil, jak se stříhají rybízy, jak správně narovnat dřevo do dřevníku. Někdy jsme seděli u stolu venku, pili kávu a pozorovali slepice. Zdálo by se, že je to jen tiché přátelství.
Ale napětí mezi námi hůstlo jako smetana. Jednoho odpoledne jsem si oblékla letní šaty zelnu béžové, volné, ale v pase sepnuté koženým páskem. Na nohou jsem měla jednoduché kožené sandály. Vlasy jsem nechala rozpuštěné a když jsem šla dolů po schodech, viděla jsem, jak se Jan otočil, jak se jeho pohled na moment zastavil na mých lítkách, pak na krku. Máš to dnes na trhu? Zeptal se. Ne, jen peču na zítra. Voní to až sem, řekl tiše, a něco v tom tónu mě donutilo se usmát. Druhý den, když jsme jeli autem, nemluvili jsme skoro vůbec. Já měla na klíně košík s pečivem, a když jsme přejeli výmol, jeho ruka se znovu dotkla mé delikátní, ale rozhodnější než posledně. Už jsme se na sebe ani nepodívali. Jen jsme cítili tu elektřinu. Na trhu šlo všechno rychle. Koláče byly pryč za hodinu. Lidé mě začínali poznávat, dokonce si objednávali dopředu. Jan stál opodál, žvíkal stéblo trávy a klidně sledoval cvrkot. Občas se naše oči potkaly. A v těch jeho nebylo nic otcovského. Když jsme jeli zpět, najednou zabočil z hlavní cesty. Udiveně jsem se na něj podívala, ale neřekla nic. Věděla jsem, že míří ke starému rybníku, o kterém mi jednou vyprávěl. U vody bylo klidno, jen šumění rákosí a vzdálený zpěv ptáků. Vystoupila jsem jako první. Měla jsem na sobě lehkou halenku bez rukávů a bílou sukni, která se v lehkém větru mírně vlnila kolem stehen. Jan přišel blíž, zastavil se vedle mě a mlčel. Tohle místo je krásné, řekla jsem tiše. Ale nekrásnější než ty. Ta věta mě zasáhla. Stála jsem s očima upřenýma na vodu, ale celé tělo mi brnělo. Když jsem se otočila, díval se na mě tak, jak se muž dívá na ženu, kterou chce. Přistoupil blíž a než jsem stihla cokoliv říct, zvedl ruku a lehce se dotkl mého ramene. Jeho prsty sklouzly po holé kůži, tak pomalu, až jsem měla pocit, že každý centimetr mého těla je v plamenech. Zastavila jsem ho pohledem. Neodtáhla jsem se. Ale ani jsem ho nenechala pokračovat. Měli bychom jet, řekla jsem. Jenom přikývl. Ale ticho v autě zpět už nebylo klidné. Bylo napjaté jako struna. Večer, když Vít spal, jsem sešla dolů pro vodu. Jan seděl u stolu v nátělníku, četl starý časopis a pil mátový čaj. Otočil se, když mě uslyšel, a dlouze se na mě zadíval. V tu chvíli jsem měla chuť si sednout vedle něj, jen tak být blízko. Ale neudělala jsem to. Místo toho jsem pomalu šla zpátky po schodech a celou noc jsem nespala. Převalovala jsem se v posteli vedle muže, který už nebyl mým mužem. A přemýšlela o tom druhém, o jeho rukou, o jeho pohledu, o tom, jak bych se mu mohla poddat. Dny plynuly jeden jako druhý. Vít se změnil ve stín. Jeho tvář zarostla, pohled byl prázdný, odpovědi jednoslovné. Zatímco on žil jako duch, já začínala znovu dýchat, ale jiným vzduchem. Vzduchem plným nebezpečných tónů, doteků, které nikdy neměly být. Začala jsem víc pečovat o sebe. Ne kvůli sobě. Ani kvůli Vítovi. Kvůli Janovi. Oblékala jsem šaty, které jsem dřív nosila jen na léto ve městě, lehké, tenké, s jemnými výstřihy, ale vždy vkusné. Koupila jsem si nové bílé plátěné espadrilky a korálkový náramek od ženy na trhu. Každý detail měl smysl. Každý pohled, který na mě spočinul, byl potvrzením, že v tom nejsem sama. Jednoho večera, když jsem skládala prádlo v kuchyni, Jan mi přišel pomoct. Vzali jsme současně stejnou utěrku a naše ruce se dotkly. Ani jeden jsme ji nepustili. Stáli jsme tam, mlčky, několik vteřin, než jsem zašeptala, ne, ale můj hlas nebyl pevný. Řekni to znovu, jestli to tak opravdu cítíš, odpověděl klidně. Nedokázala jsem. Přistoupil blíž a políbil mě. Nejemně, neopatrně, ale ani hrubě.
Bylo to přesné, žhavé, potlačované příliš dlouho. Zastavila jsem ho, ale až po chvíli. Moje rty byly rozpálené, dech roztřesený. Tohle nesmí se, hlesla jsem. Ale stalo se. Celou noc jsem pak ležela v posteli vedle Víta, který spal s otevřenou pusou a rukou přes břicho. Cítila jsem v sobě Janovi dlaně, jeho dech, jeho hlas. Byla jsem rozbitá. A přesto celá. Další dny jsme se vyhýbali dotekům, ale jen do chvíle, kdy jsme zůstali sami. Večer, když jsem umývala nádobí, postavil se za mě tak tiše, že jsem se lekla. Jeho ruka spočinula na mém boku, lehce, jako peříčko. Jen jsme tam stáli. Nebylo třeba slov. Jednoho sobotního rána jsme měli odvést větší objednávku do města. Jan se nabídl, že mě zaveze. Oblékla jsem nové letní šaty světle žluté, s jemnými ramínky a střihem do A. Na uši jsem si vzala malé náušnice, které jsem dostala od maminky, když mi bylo 20. Vlasy jsem stáhla do copu, několik pramenů jsem nechala spadnout volně kolem tváře. V autě jsme mlčeli. Cítila jsem napětí v každém pohybu, v každém pohledu. Když jsme naložili poslední bednu a chystali se zpátky, Jan neodbočil k domovu. Jeli jsme dál, až na lesní cestu. Kam to jedeš? Potřebujeme si promluvit. A tady nás nikdo neuslyší. Zastavili jsme u staré myslivecké chaty. Byla opuštěná, obklopená borovicemi. Vystoupila jsem první, srdce mi bylo až v krku. Jan došel ke mně a položil mi ruce na ramena. Jeho dotek byl tentokrát jiný, tichý, ale neodvolatelný. Pohladil mě po paži a sjel až ke konečkům prstů. Zavřela jsem oči. Když mě políbil, bylo to jako když dlouho zadržovaný déšť konečně spadne na suchou půdu. Uvnitř chaty bylo pološero. Na stole ležel starý hrnek, v rohu zbylé dřevo. Sedli jsme si vedle sebe na lavičku. On mě vzal za ruku. Jemně, jako by ji chtěl chránit před celým světem. Řekni, a já odejdu. A už nikdy. Neodcházej. Zůstali jsme tam dlouho. Mluvit bylo těžké. Mlčet ještě víc. On se dotýkal mých vlasů, mé tváře, mého krku. Jeho ruka spočívala na mém stehně, přes látku šatů, a já se zachvěla. Ale nebylo to vulgární. Bylo to tak lidské, že mi slzy vstoupily do očí. Když jsme se vraceli, byla jsem jiná. Zlomená i zrozená zároveň. Vít seděl doma, koukal na fotbal a ani si nevšiml, že jsme přijeli později. Ale já věděla. Překročili jsme čáru. A nebyl už návrat. Od toho dne už nebylo cesty zpět. Žili jsme ve třech, ale ve skutečnosti každý z nás žil úplně jinde. Vít v apatii a rutinních návicích. Já v napětí, v ostražitosti a v touze. A Jan? Ten se choval, jako by se nic nestalo. Ale já věděla, že v jeho očích se změnilo všechno. Začala jsem se mu vyhýbat. Vstávala jsem dřív, chodila později spát, trávila víc času sama na zahradě nebo ve sklepě s marmeládami a zavařeninami. Ale všechno bylo marné. Stačilo, abych ho zahlédla na dvoře, jak si utírá ruce do hadru, jak si zapíná košili nebo si stahuje rukávy a srdce mi začalo být rychleji. Jedno odpoledne, když Vít spal na pohovce, jsem si šla umýt vlasy. Oblékla jsem si jednoduchý bílý župan, lehce přiléhavý, a nechala vlasy volně spadnout. Chtěla jsem být sama. Ale Jan byl v kuchyni, s novinami v ruce. Naše pohledy se střetly. Jeho oči přelétly po mé postavě, zastavily se na klíční kosti, pak zasekl pohled o kus níž. A zůstal v tichu. Promiň, řekla jsem rychle a chtěla odejít. Zůstaň. Prosím. Zůstala jsem stát u dveří. Ani krok dál, ale ani zpátky. On odložil noviny, pomalu vstal, přišel blíž
ale zastavil se těsně přede mnou. Víš, že takhle nemůžeme pokračovat, šeptl. Já vím. Ale nevím, jak přestat. Dotkl se mé paže. Pomalu, dlaní dolů až k zápěstí. Zavřela jsem oči. Ten dotek byl jako elektrický proud. Jeho prsty se přitiskly k mé dlani, pak mě pustil, udělal krok zpět. Musíme to ukončit. Ne kvůli sobě. Kvůli jemu. Chtěla jsem souhlasit. Opravdu. Ale hlas se mi zlomil. Zkus to ještě vydržet. Po prázdninách najdeme cestu. Slíbil to. A já mu věřila. Jenže osud měl jiné plány. V neděli přišel soused a poprosil Jana, aby mu pomohl s opravou střechy na kůlně. Já zůstala doma. Vít odjel do města ke kamarádům. A dům byl tichý, slunečný, bezbraný. Po obědě jsem se rozhodla pověsit prádlo. Oblékla jsem letní halenku na knoflíky a bavlněné kraťasy. Bosá, s kolíčky v ruce, jsem vyšla na zahradu. Právě jsem věšela prostěradlo, když jsem ho uslyšela. Kroky za mnou. Otočila jsem se. Byl to Jan. V košili s rozepnutým límcem, vlasy trochu spocené, v ruce rukavice. Skončil jsem dřív. Jen přikývla jsem a dál se soustředila na kolíčky. Ale cítila jsem jeho pohled na zádech. Když jsem se natáhla k prádelní šňůře, halenka se zvedla a odkryla kousek břicha. Ucítila jsem, jak za mnou stuhl vzduch. Pak ucítila jsem jeho ruku na svých zádech. Jen prsty. Krátký dotek. Ale stačilo to. Otočila jsem se k němu. Stál tam, napjatý, s tváří plnou vnitřního boje. Já to nedokážu, vydechl. Ani já, šeptla jsem. Objal mě. Silně, naléhavě, s potřebou. Jeho rty se dotkly mého spánku, pak čela, a pak mých úst. Po čtvrté. A poprvé bez výčitek. Políbila jsem ho zpět. Opřel mě o dřevěný sloupek pergoly. Jeho ruka sklouzla na můj bok. Přes látku kraťasů cítila jsem, jak mě přitahuje blíž. Můj dech byl mělký, kůže pálila. Ale nikdo nás neviděl. Jen vítr šustil mezi prádlem. V tom tichu zazvonil telefon. Trhla jsem sebou. Byla to Vítova melodie. Jan se odtáhl, já běžela dovnitř. Telefon byl na stole. Volal jen operátor. Ale ten moment stačil, aby se všechno rozbilo. Seděla jsem v kuchyni, hlavu v dlaních. Jan vešel po chvíli. Dlouho na mě mlčky hleděl. Tohle se nám vymklo z rukou. Už dávno, odpověděla jsem. A bojím se, co bude dál. Ale v hloubi duše jsem se nebála. Toužila jsem. A to bylo horší. Od toho dne jsme se sobě vyhýbali jako oheň vodě. Ale bylo pozdě. Každé setkání, každé ticho, každá minuta ve stejné místnosti byla jako bodnutí pod kůži. Chtěla jsem odejít, zbalit kufry, zmizet. Ale kam? K rodičům jsem se vrátit nemohla. A Vít stále nic netušil. Nebo to jen předstíral? Z domova jsem odcházela čím dál častěji. Chodila jsem sbírat bylinky, sušit švestky, mít zavařovací sklenice, cokoliv, jen abych nebyla pod jednou střechou s oběma muži. Jan se držel zpátky. Mlčel, pracoval na zahradě, v kůlně. Ale když jsme se potkali pohledem, jeho oči prozrazovaly všechno. Jednoho rána jsem si oblékla šaty, které jsem dlouho nenosila, tmavě zelené, s malým výstřihem a dlouhými rukávy. Na krk jsem si vzala dřevěný přívěsek, vlasy splétla do copu. Chtěla jsem cítit sebe samu. Chtěla jsem se probudit. Když jsem scházela ze schodů, Jan stál v předsíni a svazoval provazy na pytle se senem. Zastavil se, podíval se na mě. Ticho mezi námi bylo těžké.
Musíme si promluvit, řekl. Ne tady. Večer? V chatě. Přikývla jsem. A od té chvíle den ubíhal jako ve snu. Večer jsem Vítovi řekla, že jdu ke kamarádce do vedlejší vesnice. Ani nezvedl oči od telefonu. Oblékla jsem jednoduchou světlou sukni a modrou halenku, vzala plátěnou tašku a vyšla. Chata byla prázdná. Vůně smůly a dřeva mě udeřila do nosu. Jan už tam byl. Stál zády ke mně, díval se z okna do lesa. Když se otočil, jeho výraz byl jiný. Klidný, ale rozhodný. Tohle nemůže pokračovat. Ale já tě nemůžu přestat chtít. Zavřela jsem za sebou dveře a pomalu k němu došla. Položila jsem tašku na stůl. Jeho ruka našla moji. Miluju tě, řekl náhle. Nemluv tak. Proč ne? Je to pravda. Už dávno to není jen touha. Stála jsem jako přikovaná. Cítila jsem, že zlom přichází. Dnes? Tady. Teď. Jeho ruce sjely na má záda, stáhly mě k sobě. Políbil mě nevášnivě, ale s něhou, která bolela víc než vše předtím. Přitiskla jsem se k němu. Jeho dech byl teplý, pomalý. Naše čela se dotýkala. Pak se ozval zvuk motoru. Trhli jsme sebou. Stichli jsme. Jan pomalu přešel k oknu. Zbledl. To je Vít, zašeptal. Srdce mi spadlo až do žaludku. Vzala jsem tašku, narovnala sukni, utřela si rty. Dveře se otevřely. A v nich stál můj manžel. Ticho. Dlouhé, ostré. Jan sklonil hlavu. Vít se podíval na mě. Jen jednou. A v jeho očích jsem viděla, že ví. Nic neřekl. Jen zabouchl dveře. A odešel. Zůstali jsme stát jako sochy. Je konec, řekla jsem tiše. Ne, odpověděl Jan. Teď to teprve začíná.